Samozřejmě vždycky, když by bylo někde velký rozdíl, tak se trošku vracet. Vyhýbat se soubojí. Jenom mít neustále na to otěž. A jenom si takhle stát. Vždycky prostředek skoku, aby vůbec nepřemýšlel o ničem jiným. Dívat se ke skoku, zůstaň klidná. Nezapomeňte pravou otěží srovnat. A zase levou otěží srovnat. Plus klidu. Super. A jenom si můžeš klidně urovnat sval, to je ono. A v pohodě pokračuje. Zase narovnat se zatáčky. Obě otěže v tom oblouku. Pokračuj dopředu trošku.